Konečně po 4 měsících je to tady. Na e-shopu máme nový trička a do budoucna se tam objeví i nový moje náramky. Chcem ještě hezky mrknout a teď už se jdem vrhnout na videjko. A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Jus! A dneska tady máme opět Bena, máme tady kapitolu 6. Jo, je nová. Ještě jsme ji nehráli, teď tady máme cutscenu, samozřejmě, že většina lidí to skipne. Sice to nečtem, ale máme tady hnusný obliče. A máme tady asi novou postavu, protože Ginger si nepamatuju do té 4, že by se tam objevila. Já to si taky nepamatuju. Ginger je asi nová číča. Je nová, teda má divný hlas. Je možný, že se objevila v 5, protože v 5 jsme taky nehráli ještě. 5 jsme ještě taky nehráli, teďka máme 6 právě na 6, jak jsme se připili, takže musíme pak dohrát 5. Jo. A jinak my už jsme v baráku, už jsme se dovnitř dostali. Já ještě ne. Modrý a zelený klíč budeme potřebovat. Jo, modrý tady jedna holka už tahá, pak tady má nějaký kluk, který má růžovej. No proč, on se spavnul tady venku, kurňa. No, vypadá to, že to je bod zase, jo, protože chodí takovým divným stylem. Takže uvidíme. Jo, tady je holka, která má zelený. To je taser? Jo, ale já jsem to nestihla sebrat. Já jsem si sama říkal, proč to nesebrala, ale dobře, tak já to sebrat, protože jsem zrovna v tu chvíli skočila. Opět, že jo, co si budem, přišla jsem jako pozdě, protože si chci podívat na ten příběh, který sice jako neto, ale opět nemám žádný klíč, vlastně nic, takže to je úplně k prdu. Hlavně tady nahoře. Jo, já jsem neslepý, už se to chcete, že jo? Ne, dobrý. Jak ti pomoct, kde seš? Ne, v pohodě, šel dolů. Jo, mám tady ho tady. Jo, my jsme teda v nějakém baráku. A, dobrý, přeskočila jsem ho. Máme tady barák celkem hezký a zároveň i 100 dolů, takže jsme na nějaký jako třeba farmě, budem tomu říkat. Já samozřejmě jako vždy, tak si tady sbírám jenom coiny. Hele, my furt jsme nenašli zelený klíč, je to trošku divný, možná to bude někde v tom baráku nahoře. Jo, to je dost pravděpodobné, já jsem to ještě nevím, prošla, nevím. Hele, modrý klíč, hnědý klíč, já nevím, klidně si vezmu tohle, ten sice asi už byl použitý, ale aspoň abych měla něco v ruce, že jo? Jo, tady teda není nahoře zelený klíč. Tady potřebujeme černý klíč a bílej, ale černý a bílej. Já jsem teda úplně totálně mimo. Já černý má holka tady, no, ona chce jít nahoru. Jo, jde nahoru. Pojď, jdem nahoru. Jdem nahoru. Já mám u sebe taser, kdyby náhodou. Jo, Ben jde taky nahoru. Jo, tady je zelený, pojď ho vzít. Jo, zelený. A ten bežovej neberu, nebo beru? Ne, neberu. Dobře. Uj. Mám zelený klíč, aspoň něco udělám pro společnost, nedělám si srandu, aspoň něco udělám. Dobře, otevři to. Mám sekírku. Jo, já se jo, potřebuji nahoře sekeru. Kde je nahoře? Nahoře tady, toho? Tady mě. Jo. Je to tam. A žlutý klíč můžeš rozdít. Já ti budu tady dneska to, jak si furt chránit s tím taserem, jo? Jo. Budu tvůj ochranář. Ale fialový klíč, kam byl fialový? Jo, to je tam do těch dveří, do těch hlavních bych řekla tady. Tam těch. Vypadá to? Jo. A teď potřebujeme ještě bílej, já ten nevím vůbec, kde třeba vzít. Nemám páru, ale podle mě byl bílej nahoře taky, jakože, že ho někdo potřeboval. Jo. A nevím, jestli ho neměla ta hlučina třeba. Jo, máme ho, hele. Kuky, pojď. Tady. To je blbý, že nás neslyší, že jo? Já vím, no, je to právě na prd. Takže, to bylo tak jednoduchý. Řekla bych, že ze všech možná tohle to bylo hodně jednoduchý, asi nejjednodušší. Hrozně rychlý to bylo, no. Ty krás. Jako, na to, že mapa jako byla celkem ani malá, ani veliká, taková jako normální. Jo, no takže jsme se tam něco dozvěděli o tom, že prej asi příští bude nějaký secret safe house toho Toma. Já jsem to tam, to jsem četla, to jsem postřehla. Hele, Čuč udělal nějaký ty nože. A jo. Ale no proč? No, abys to asi mohl mít jakože ty v tom. Jo, ten zabiják vlastně, viď? No jasný. Jo, no já mám 430, takže si stejně nic nekoupím. Já mám 970, sice jo, ale něco tady mám, ale... Candy Red, ten je hezký, ještě 30 korun mi chybí.
Jo. Ale Mega Drejča za 10 200, jako od 18 tisíc. No nic. No, počkej. Já nechci říkat, dohráli jsme to všichni? No, podle mě teďka tam všichni ještě nějak to jdou, třeba... No, třeba jo, nejde ani jo? Ten Spectate mi nefunguje. Game in Progress, i když jako vypadá to, že ještě asi na jinak, oho, dokonce tady máte i obíčku, my jsme na to nikdy tady, sakra. Už. Nekoukali, co tady obecně je, zkuste dát pětku, teda až bude votování vlastně. Tak zkusíme dát pětku. Máme tady dokonce i obíčko, který jsem nikdy neskoušela, ale hezký. Teda hezký party klivu blinkový, ty se mi líbí. Dostanu vůbec něco, když to dokončím, sice to asi nestihnu, ale bylo by to hezký. Já bych řekl, že dostaneš peníze nějaký, no. Já si taky myslím, možná. Zase tak těžký není. A už budu na konci. Ne! Vážně jsem to nestihla o 3 skoky a máme opět Česku? Jo, ale já jsem ani třeba neměl žádný hlasování, nic. Já právě taky ne. To bylo trošku jako divný, no. Dobrý, dala jsem skip, protože už to známe. Přes bedny nemůžem skákat, což je blbý. Otevřeš to nebo co? Potřebujeme ještě to, jo, tady máme pak klíč. Kuky, potem. No ale ta holka to asi nechce otevřít, bo já nevím, má je retardovaná taky. Má červený klíč, dobrý, nevím, to v pohodě už. Měla červený klíč a nechtěla se prostě k tomu dostat, no to bylo fakt divný. Nechtěla se k tomu dostat, o, mám růžovej. O, super. Jinak mám ten bežovej, jak jsi předtím měla, tak to byl tady, tady dole. Takže, jo. Vlastně, celou dobu vlastně to nesla může tak být, a už ho mám opět. Ok. Už ho mám, hezky si ho otevřu, koupelna. A co je tady? Černý klíč, ten je nahoru. A je člověk, hej, my to hrajeme poprvé a já vím, kam ty klíče patří. To je šílený. Hrozný, co? To je fakt divný. Zelený ten je dolů. Ok, já už jsem dole. Ben už je tady, takže musím poslouchat jeho kroky, kde to bude, a bude otevřená velká stodola, takže to dokonce bude ještě rychlejší, než jsme měli předtím. Ty kráso, ty jedeš, Paky. Já jedu bílej, ten otevřu tamhle. Jde mi sekerku, tak mám sekerku. Tak já už potřebuji jenom fialový klíč. No a mám žlutý teďko ještě, ten je, počkej, no, ten no, tady. Jo. Otevři fialovej a jdem ven. Jdeme. Tohle byla velmi rychlá hra a řekla bych, že jsme to stihli i pod minutu. To asi ne, ale je to možný. Já bych řekla, že jo. A mám 1186, že já bych si asi mohla pořídit meč. Sice meč, ty vogo. Sice meč. Nemám štěstí na to, že bych byla, ale ten Candy Red se mi fakt jako mega líbí. Takže mám meč. Candy, kde je Candy Red? Za 1000. Já jsem slepej. Je, jako počkej. Máš první řádek, druhý, třetí, je čtvrtý řádek uprostřed. Jo, tady ho vidím. O, ten nevypadá vůbec špatně. Ten se mi líbí, takže jsem aspoň utratila nějaký vyhrané penízky rozbírané a teďka doufám, že oni se tam furt plácají v té hře. Jo, doufám, že kraviny. To za prvý teďka dokončí a za druhý, aby se nám ukázalo teda to votování těch map. Jinak koukám, že nejvíc výher tady má člověk, který má 1020 výher. Můžete mi říct, když tady máte 6 map, a když se vám povede hned třeba jedna mapa ze 3 her i vy aspoň jednou vyhrát, tak proč to hraju 1020krát, ne-li aspoň tak 2000krát, aby se mi povedly výhry? Ne, tak 1100, typu jo. Zajímavý. Maky, hlasuj. Ty to je jenom bot. Ale tak chcem bota, protože on tam někdo dá potom hráče a jsme v řití. Dobrý. Dobře, tak abys byl šťastný, tak je tam teda bot. Tak doufám, že teďka dostaneme teda to hlasování těch her, protože to, já se chci podívat aspoň i na tu pětku, tato šestka se mi dost... Co? Teďko najednou tam bylo napsáno, že lap chosen, najednou zjištěný se, jak kdyby to prostě automaticky vybralo mapu. Takže očividně už tady asi votování není, ale vím, že právě... tu první jsme měli votování. Právě, to jsem tam měl, to prostě je divný. Já vím, že se tam kazal, tak asi se třeba sekla ta hra. Mám pak klíč, sice nevím, kam patří, ale... Já mám červený klíč a ten nevím taky kam. Je tamhle dozadu. Ten je někam, nevím kam.
Rypa klíč asi ne. Tahle mapa je dle mého fakt jako veliká. Jo, tahle jo. Ha, pak klíč. Jinak, já jsem otevřel a mám modré itečko. Mhm. Já už jsem pak klíč použila. Jenom teda koukám modrej, kam ti tamhle patří modrej. Běžím tam. Nějaká laborka, nebo co to? Jo, laborka číslo 2. Jo, tady je žlutej a růžovej, tak můžeš vzít růžovej. Beru růžovej. Ne! Ne, on mě zabil! Oh. Já jsem si ho vůbec nevšimnul totiž. Růžovej to může být, hele, růžovej mám. A který že jste měl? Žlutej. Žlutej, mám žlutej. Je tam dozadu, no, vidíš, jo, že jo, vidím. Kurňa, mě štve. To nevadí. Hele, tady je zelený a fialovej. Zelený je na tamhle ty dveře a fialovej je tamhle dozadu, aby jsme se dostali, že jo, nahoru. Jo. Hnědej, ten nevím, kam je. To bude nahoru, podle mě. To bude nahoru, tak já vezmu dřív, jestli někdo vezme ten klíč fialovej. Má holka žlutej, ne, fialovej tady, no. Tak jdeme to říct fialovej, tady se nesmím zabít nechat. Ale když to tak vezmeš, tak no. V podstatě dneska konečně Maki něco dělá. Jakože Maki je dneska fakt jakože užitečná a umřela. Nevadí, ale udělala jsem toho celkem dost. Já bych ještě chtěla zkusit počkat na tu pátou mapu. Ale jenom to zkusím, jestli tam bude to votování, jinak asi konec, no. A konečně máme votování, jo. Teda my tady jsme čekali na těch 6 minut, tak to bylo utrpení, ale dobrý, dáváme 5. A je to campsite, Bude zajímavé, myslím si, že to bude i dobrý. Takže doufám, že nám to půjde. A samozřejmě nejlépe by se mi líbilo, kdyby jsme byli kleři. Ne, žádný nic takovýho, Maki. Zakra, myslela jsem, že Venda si toho nevšimne, ale bohužel. Bohužel taky nejsem. Tak tady necháme, budeme potřebovat klíčky a benzín. Jo. Jasně, a prý, že tady evidentně asi přijdeme prý na to, co se stalo Benovi. Proč je zlej? No, že? Máme tady dokonce i nějaký. Páva, nebo co to bylo? Jaké papoušek mi přijde, že to je? Pír. My jsme jak nějaký, mi to přijde jakože kemp lomeno zoo. Ježíš, on je zlej. Dobrý, já jsem si zase, že ho podívala prostě na to, takže opět nic nemám. Počkat, ale tohle jsme už měli, jo, my jsme vlastně v minulém díle končili vlastně Bena a my jsme se připojili sem do téhletý pětky, pokud si dobře pamatuju, protože vím, že tady jsme u tohle toho byli. Jo, to je pravda. Tady se nám, to je červený klíč, potřebujeme oranžový, když už. Modrý klíč, ten asi nepotřebujeme, potřebujeme fialovej, žlutej, oranžovej, sakra, tady nemůžu skákat, to je blbý přesto. Ježišmarja, on to je totiž ten killer, ten papoušek. Ježišmarja! Já jsem se teďka vedle ní stála a já, tyhle, co to je? tak dobrý. A ještě k tomu, jak to neduní jako klasický Ben. Tak mi to trošku zmatlo, ale dobrý, naštěstí to chodí dost velice pomalu, takže jsme to zvládli. Přežili jsme. Jim chci říct, že tady každá chatička má svůj vlastní klíč, jo, je to tady hromadu. Já třeba jsem mám teda modrý. Ještě klíč, jakoby ne to. Tady je, to je fialovej. Ještě, strašně moc, tady je červený, ne, to je furt ten oranžovej. A nenašla jsi modrej třeba? Ne, tady je dokonce jako na fialovej, ale modrej jsem nenašla. Hele, žlutý je otevřený. Já právě modrej taky hele, jsem někdo nenašla. Má kuky má fialovej. Oh, super. Super. Ale už někam šla, takže možná šla k tomu fialovýmu. Jo, koukám, no má bílej. Teďka má bílej, jo, tak tady bílej vzadu není. Ten je nahoře. Ten je nahoře, jo, úplně jako nahoře, jo. Tam jsem ještě nebyla. Jo, hele. Bílej je nahoře, vem to. A voda otevřela i nějakou chajdu, dej další. Já nevím, počkej, tak já vezmu ten bílej rovnou. Dobře. Já jdu nahoru, pojď za mnou. Jo, jestli to je bacha pták. A naštěstí jde pomalu. Jo, on ho zpomalil aspoň. Jo. Jdem se podívat nahoru, tady jsme ještě nebyli, tak se uděláme, nebo takhle, uděláme si krásný výhled. Tady by mohly být ty klíčky.
Počkej, a jak se to máš dostat? Ne, to se ti window otevře, když otevřeš tyhle ty dveře, tak se ti to otevře. Aha, no. Tak nic, no. Tak jediný, co ještě potřebuje, je zelený. Hele, a fall damage očividně nefunguje, bacha, běží k vám. Aha, tak to já jdu radši nahoru. Musím to nějak dát. Tudy můžem. Jo, aha. Super. Fall damage tady. Jo, on má zrovna zelený, jede zrovna nahoru a on tam je teď. Jajajajajajaj, tak to tam nepolezu. Ty chcípneš. Já si tady hezky sednu. Tak nesednu. Jsi chtěla sednout? No jasný, ale bohužel tou kládou jako jenom projdu. Rozumím. Takže smula, hele bacha, už počkej, tak já ho nalákám na sebe. Dobrý, nechcípá. Ne, on jde za ní, ne, nejde. Ne, nejde. Dobrý, já nahoru. Počkej, ne, on jde za tebou, tak já ho to, ne, počkej mě, pojď na mě, jo, skvělý. Za váma už nejde, jde za mnou, naštěstí neběží. Ona to sebrala no. A už můžeme ho tam tuč, že, jo, skvělý. Že už jde pryč. A má oranžové, jestli vidím dobře. Vypadá to na to. Tak to je tady tahle ta chatka, a už máme benzín, takže už tam chybí asi poslední věc s tím pádem, což bude asi v týhletý... Hajdě? Tady je růžovej klíč. No tak ještě růžovej někam. To bude tady to? Ne, to je fialová. Vidí ještě na druhé straně. Jo, tam je růžová chajda, je tam. Jo, vidím střecha. Ježíš, díky bohu, že jsou i ty střechy pobarvený, protože jinak bychom tady asi běhali jak ty blbci. Byl úplně k ničemu, no. Aspoň něco otevřu. A lektvar? Lektvar? Nebude to pro toho ptáka? To ne, to určitě ne, maky nedotýkej se ho. Ale nevím. No, hele, není náhodou možný, že už to máme dodat jenom ten benzín a to je všechno, počkej. Počkej, to bude pro toho psa. Je to možný. Předtím jsme taky něco dávali tomu Benovi, pokud si dobře pamatuju. Jo, hele. Jo. Teď už jenom klíč, jo, pozor, sekerka, nevím, kde je sekera. Já dostala jsem klíčky. Jo, ty budem potřebovat, takže ty si nech. Ale sekeru teda fakt nevím, kde sebrat teďko. Ale zajímavý, že ten lektvar furt můžeš mít. Jo, to jo. Že no, on si jakoby nesebral, klíče. Jenom s tebou vychangeoval teda to, ale vlastně nechtěl tamto. To jsou jak klíče, no. Sakra, pták je tamhle. Tak jdu trošku ano přesně dál, aby za mnou nešel. Sekírku musíte najít. Jsem ráda, že mám vlastně tu poslední věc, která je důležitá. A sekírku asi najdou oni. Vlastně bez tebe se teď neobejdem. Ano přesně, nebo spíše respektive bez někoho, kdo nemá sekírku, se neobejdem. Dobře, hele, já jsem sebral benzín. Okej, okay. Jo, sekírku má bílej plášť kluk, který předtím měl ten Patrik, předtím měl benzín. Dobře, Barbar, Bruno. Tak co? Já už tam běžím. Ano. Mám benzín a zapnem to. Já už jsem tam klíšky dala, ale sice je mám v ruce, ale už jsem je tam dala. Běžím. Už jsem tu. Je to. Krása. Je to tak, zvládli jsme to, ano, je to medicína. Ben byl velmi nemocný. Nemocný, no to se nedivím, když má takový monokl. Počkej, to je Hank. Jo, sakra. Vlastně jo, Ben je takový ten béžovej, že jo? Jo. Jo, 220 coin. Tady je fajn, že si fakt ty prachy sbírají hodně dobře, rychle, takhle. Doufám, že se vám to líbilo mě moc. Nevím, která mapa se mi líbila víc. Vy mi napište do komentářů, která se vám líbila víc. A my se vidíme na další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.